Čau, já jsem, tohle je další videa o Četlu Sterkáša a tady s tím, doma zmrda. Cože, já zase zmrd? Hraj za něj taky, Báro. Já za něj hraju, jenom tam nedošel. Ne, počkej, jdu. Netočte toho, stop! Já nemůžu, počkej, ta holka, tak klid. Báro! Znovu! Nestrkej před kamerou ruce. Znovu! Ne, to znovu jsem udělala. Ne, točíme dál. Holky, pojďte sem. Toto je BFF tak. Jenže Bára tam není vůbec vidět. Je hrozně tlustá. Tak co nahodíš? Téma ponožky. Budou ponožky. Ne! Smradlavý bačkorek, jo? Ne, ty už byly. No tak spodělávej smradlavý, no. Ne, jo. Žádný oblečení, bude to třeba... Vojta smradlavej. Zmrzne, ne, žádný Vojta. Myslím Vojta Endler. Jo. Jo. Vojta smradlavej. Jo! Co děláš? Pokaděnej Vojtě. Jo, bude to tak spokaděnej Vojtěch. Ne. Ty jim... Pokaděnej smrt. Tady vedle mě... Vojta, opni to! Tady vedle mě sedí. Nebo spíš leží. Tak co, holky? Bára tady umírá smích. Protože ona leží, nebo sedí vedle mě. Sedí? Ano, ty sedíš, ne, ty lítáš. Neříkej to jméno. Jítra? Ne! Holky, takže já už to zase točím a tohle, ježiš, to bylo asi nepovedený záběr, nebo já nevím, co to bylo. A tady oh. Máme holky. Bára, pojď sem! A něco mi křuplo v hlavě. Oh, ten vůbec nestojí. Tak za něj musíš furt něco takové žeškovat. Yeah. Ty jsi mrdý jeden. Ty jsi debil. Ty taky. Cože? Takový, ty jsi mrdý, takový. No nic. Holky, ale my se... Musíme natočit. Prostě Báro, ty tam zase nebudeš říkat. Báro, nebadej. Nalehej. Asi už je pozdě. No, takže my to tady máme úplně zase odznova. Počkej! Nekřič! Co furt, proč nám furt klikáš, ty jedna? Pojď, ne! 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 Už to točíme. Podle pankáče. No tak. Já nevím, ale koušíme bomboň, takže promiňte. He, ale tohle není tým, tak tohle je hrůzo, tak. Ne, to jsou nepovedené náběry. Nepovedený náběry. Nepovedené záběry. Náběry. Tím natočíme vidíčko. No okej, okay, no, tak Bára odešla. Protože tady dělalo debila. A říká nepovedené naběry. Odznova, takže. Řekni to normálně. Já už jsem zapomněla moji hlášku. Čau lidi, takže vítám vás u kanálu. Lpo se tady kankanášová. No nic. A Bára teda odešla, protože tady zase viděla blbce. A tady máme už náhradu. Dobrý den, já jsem Jitka. Jitka. Jo, Jitka. Prostě. Jitka. Prostě jsme se domluvili. Prostě jsme se my dvě domluvili, že budeme natáčet na náš společný kanál. studiocupcake.cz Bez tečky. Bez tečky. studiocupcake.cz Jo. A mluvíš, ve svých videích není tě slyšet. Je, no úplně. Ty nemáš takový mikrák, jo? Já za to nemůžu. Ale můžeš. Takže nahodíme třeba okousaný dveře, jo? Jo, to okousaný dveře. Já je tady teda nemám, já tady mám úplně nový dveře. A... Ale já okousaný dveře mám, protože ty jsi králík. Ty máš okousaný mrkve. Jedno. Asi jste se právě lekli. Já to asi... Nelez na mě! Já bych si do toho počupáka neukřela a vyhodila jsem ho. Pod jíťu. Můžu ukázat jíťu ve videu? Můžu ti ukázat? Ne. Proč? Nesmíš.
stopla jít, jo? Ne, ne. Jo, stopla jsem to. Počkej, počkej. Ježiši, já spadla. Ne, neber mi můj telefon. Tak tohle není spečepat, jo, tohle je naši katastrofa. Nebudeme to dělat. Jo, budeme. Tak čaute lidi, já se s váma loučím a už se sunu pryč. Ale moje mamka to zakázala ukazovat mě do videa. A proč jsi to ukázala na Instagramu? No, protože to jsem ukázala jenom na Instagramu a ne do videa. Já mám takové nohy. Já jsem ukázala své. Ne, uděláme challenge. A jaký, bože?